Vítejte u našeho dnešního investičního přehledu. Zaměříme se na týden od 5. do 11. května 2025. Podklady máme z investičního přehledu a byly to dny, řekla bych, plné protikladů. Na jedné straně super výsledky technologií, na druhé zase strašák cel a makrodata taky nic moc jasného neukázala. Pojďme se na to mrknout trochu blíž. Ano, byl to týden, no, jako na houpačce, fakt. Ten optimismus kolem technologií, hlavně AI, se tak nějak střetával s nervozitou v průmyslu. A pak ta čísla z trhu práce v USA silná, ale proti tomu najednou pokles HDP. No a do toho naděje na obchodní dohody, které ale pořád tak nějak visely ve vzduchu. Je zajímavé sledovat, jak se s tím trhy vlastně popasovaly. Tak jo, začneme v Americe. S&P 500 měl teda šňůru, že? 9 dní růstu. Jo, to bylo nejvíc od roku 2004. Skončil na 5569 bodech. Ale přitom Dow Jones lehce ztratil. Jak to? No právě. Tam zatím stály hlavně ty obavy z cel. Varování od Apple, od Amazonu. Aha. Takže zatímco širší trh táhly technologie, Nasdaq přidal asi 1,5%, že jo? Microsoft přes 7%, Meta 4% díky AI a cloudu. Jasně. Tak ty citlivější, tradičnější firmy v Dow Jones to stáhlo dolů. Prostě nervozita z obchodních válek je znát, i když tech si jede svoje. A jinde ve světě. Evropa, index Stoxx 600, ten rostl, ne? Skoro o 1,7%. Jo, tam jakoby byla větší naděje na to uklidnění těch obchodních sporů. A podobně Asie. Čína, CSI 300, ten šel nahoru o 2%. Tomu pomohla i centrální banka, že jo? Určitě. Čínská lidová banka snížila sazby, nalila do systému likviditu, asi bilion juanů v přepočtu. To podpořilo nejen čínské akcie, ale i Hongkong. Hang Seng přidal přes 1,5%. Ty stimuly jsou důležité pro region, jasně, ale pro Evropu byly asi fakt klíčovější ty náznaky z obchodních jednání USA-Čína. I malý pokrok tam hned zlepší náladu. Když jsme u těch globálních věcí, komodity. Ropa Brent se prý propadla na 4leté minimum pod $62, to zní docela dramaticky. Jo, to byl velký pohyb. Je zatím kombinace věcí. Jednak strach z přebytku od OPEC+, a zároveň signály slabší poptávky hlavně z Číny. Prostě další dílek do té skládačky nejistoty o globálním růstu. A zlato? Zlato se drželo kolem $3200 za unci. To je klasika, prostě bezpečný přístav v nejistotě. A kryptoměny? Bitcoin se držel, ale Ethereum šlo nahoru, přes 2%. Čím to? A taky mě zaujala ta akvizice Deribitu burzou Coinbase. Skoro $3 miliardy. No u Etherea to bylo jednak technický upgrade sítě a taky řekl bych pokračující zájem institucí přes ty ETF fondy. Jasně. A ta akvizice Deribitu, to je podle mě důležitý signál. Jakože konsolidace trhu pokračuje, velcí hráči posilují, kryptotrh dospívá. Pojďme k makru, tam to bylo hodně zajímavé. HDP v USA za první kvartál kleslo o 0,3%. To nikdo nečekal. Ale hned potom přišla silná data z trhu práce, za duben, plus 177 000 míst. Jak si to vysvětlit? Tohle jde přece proti sobě. No, ten pokles HDP byl prý způsobený hlavně skokovým nárůstem dovozu. Aha, jako předzásobení. Přesně. Firmy se asi bály dalších cel, tak nakoupily dopředu. Ale trh práce ukazuje, že ta domácí ekonomika je pořád dost odolná. A přesně tenhle rozpor, ten dělá vrásky Fedu. Fed podle očekávání nechal sazby, kde byly 4,25 až 4,50%. Ale Pavel prý zněl opatrně, mluvil o vyčkávacím přístupu. Co to znamená? No, znamená to nejistotu pro trhy. Fed je evidentně mezi dvěma ohni. Na jedné straně inflace a silný trh práce, na druhé straně hrozba zpomalení kvůli clům a to slabší HDP. Proto ta opatrnost. Proto zdůrazňují rizika a taky proto ta pravděpodobnost, že by snížili sazby už v červnu, klesla někam k 35%. Trh prostě neví. A tenhle rozpor byl vidět i u firem, že? Zmínili jsme skvělý Microsoft a Metu, ale Apple a Amazon varovali kvůli clům, akcie šly dolů. Problémy měly i automobilky, GM, Ford, dodávky. A třeba u spotřebitelů McDonald prý míní lidí, ale Walmart rostl online.
Ano, je to strašně různorodé. Ukazuje se, jak to současné prostředí prostě nahrává technologiím, co těží z těch dlouhodobých trendů jako AI, cloud. Zatímco ty tradičnější sektory, průmysl, auta, část spotřebního zboží, ty jsou mnohem citlivější na obchodní politiku, na to, jak se daří lidem. Ale přece jen na poli obchodu se objevila aspoň malá naděje, ne? Jednání Američanů a Číňanů ve Švýcarsku, ministr financí Bessent a vicepremiér Heli Feng a taky nějaká rámcová dohoda USA a Británie. Přesně tak. I když to byly zatím jenom rozhovory, tak samotný fakt, že se jedná na vysoké úrovni, trhy trochu uklidnil. Stejně tak ta dohoda USA-VB, ta podpořila Libru. A je taky zajímavé sledovat, jak Čína reaguje na ten pokles vývozu do USA. Podle toho přehledu to kompenzuje růstem do EU a jihovýchodní Asie. O 12%. Jasná snaha o diverzifikaci. Přesně. Takže, když to shrneme. Byl to týden, kdy akcie, hlavně technologie, ukázaly odolnost, navzdory rizikům. Hýbaly s nimi výsledky firem, smíšená makrodata, opatrný FED a hlavně ty obchodní tahanice. Co si z toho tedy vzít? Zdá se, že trhy teď takt balancují na hodně tenkém ledě. Na jedné straně je optimismus, inovace v technologiích, nějaké ty stimuly, pořád silný trh práce. Ale na druhé straně jsou ty obavy. Inflace, možné globální zpomalení, to napětí kvůli clům. A to pro nás všechny vlastně vyvolává důležitou otázku do dalších týdnů. Co nakonec převáží? Která strana té váhy? A jak moc to ovlivní kroky centrálních bank a vlastně i naši investiční rozhodování?